vyžebrámo někde za nádraží. Až ho vyžebrám, půjdu do báru, dám si cigáru, jo, chci to zažít. Teď sedím u báru a kouřím cigáru, promotuju, ale pořád nic. I dva holka na báru kouří cigáru, skočím po ní, teď to bude. Teď bude běžet Skolová, která jí zběží, předává štafetu. Thank you.
předává štafetu. Předává štafetu. Ježíš přes lávku. Zabijuje do rozdělovače. Bacha. Děkuji. No jo, tak ještě aby ne. Co to asi sejdou, vole? No. Víče, aby ne. Thank you.
Na boku teda, nemyslím na konci. Я не знаю.